Ne. Instaluje se mi to. Tak já tě pozvu. Ty debile, já to nejdřív ale musím udělat, ty... Vyhulená hlavo, vole. Ty vole, a jste asi placený, vole, tak jako si to budeš platit, vole. To nesmí být placený? No ale jestli to je placený, vole, já nechci, aby to bylo placený, vole, že jo. Aha, tak to jsi mě neřekl. Jako děláš si kozy, vole. Ne, nedělám. To si může koupit ten debil. Ty vole, půjdeš si lehnout. Půjdu, nebo... Tak co? Ale ty si fakt jako děláš prdele, jestli to je placený, vole, tak jako kurva to zaplatíš, vole. No to je prdele, viď? Budeš platit. Tak já nevím, vole, jestli je to placený. Jo, nevíš, vole. No, já nevím. Já se na to vyseru, vole, fakt už to prdele, kurva fix, vole. Piči, vole, skurvený, vole. Já dělám ten referát posranej. Kurva, vole, tak posraný tohle. Nasadí se netlem, vole, děkuju. Já tě nebudu spát. To mi ho vykuř, ty vole, ty vole. Ty vole. Na čeky. Kurva, ty vole, to je